Ráno nastává panika, když vidíme někoho letět už 9:30, asi ve 2000 metrech. V rámci urychlení proto rušíme objednaný vývoz a jdeme rovnou na start. Až cestou zjišťujeme, že to byly balóny. Hned u startu vytáčím základnu a mám co dělat, abych neskončil v mraku. Další stoupáky už nedotáčím, abych to nemusel řešit. Na východ to jde dobře, je to mírně po větru. Zpátky se na zenu tlačím taky celkem v pohodě. Něco jsem přibral, tak už jsem aspoň nad půlkou z letovky. Zenu letí naprosto fantasticky. 2/3 speedu prakticky nezvednou opadání a přidají tak 10 až 15 km rychlosti. Není tudíž vůbec důvod lítat na trimu. U startu proti vítru ustává a až ke skiu to letí v pohodě. Točíme pětkové stoupáky, dostupy jsou 2200 a vzduch je poměrně klidný. Jsem nachlazený a je mi zima na nohy a na hlavu, což mi nikdy nebývá. Mám novou helmu a chtělo by to do ní kuklu a v botách už je pár děr. Teďko jsem otočil vlastně na 100 km otočňáku docela brzo, asi už ve 2 jsem otáčel, ale přiznám se, že dneska toho mám teda docela plný brejle, protože jsem trochu nastydlej. Je mi zima, dokonce i na nohy, nikdy na nohy mi zima nebejvá. Na hlavu mi je zima, protože jsem si mám jinou helmu a chtělo by to pod ní kuklu, takže toho mám trochu plný brejle, jak jsem to otočil a vracím se zpátky. Vypadá to, že snad by to mohlo vyjít, jestli tady někde neudělám nějakou fatální chybu, protože čas mám dobrý a to Zeno letí teda naprosto neskutečně. Ten výkon je prostě úplně obdivuhodný. V podstatě teď, když šlápnu 2/3 speedu, tak v podstatě se skoro nezvedne opadání, rychlost stoupne prostě já nevím, o 10-15 km v hodině. V podstatě není důvod lítat na trimu, jo? Vlastně na tom speedu je v podstatě stejný opadání, ale mnohem lepší klouzák, mnohem vyšší rychlost. Takže to považuji za takovou trochu nefér výhodu. V basánu jsem nejvíc uletěl, myslím, asi 80, takže dneska poprvé jsem to přeskočil vlastně na Shio a otáčel to na tom 100 km otočňáku. Takže to pro mě bylo něco nového, bylo to zajímavé, ale jak říkám, už to mám plný brýle. Před přeskokem zpátky vytáčím jen 1500, ale říkám si, že to skočím i tak. A taky, že jo, na druhé straně se v pohodě zachycuji. Keňský mindset, že se nedá vyhnít, dovoluje letět rychleji. Potenciál dne jsem dnes rozhodně nevyužil, podmínky byly na 150 km. Ale vzhledem k nachlazení jsem byl rád, že jsem uletěl aspoň něco, za skilo jsem dosud neskočil. Je to mé první basánské kilo. Cestou zpátky se strachuji hlavně o to, že se ke startu vrátím moc vysoko. To se nakonec potvrzuje, doletám 400 metrů nad. Všude to stoupá, ale letem od kopce ztratím 200 metrů, nicméně zpátky už nic. Se spirálují 100 metrů, ale než se srovnám na přistání, tak už jsem zase ve 150. Se spirálují dalších 100, čímž proklesám pod úroveň, nad kterou to všude stoupá. Nakonec se propadnu až 50 metrů pod start a musím se pracně vyškrabovat. Posazuju to proto na první volný plácek, ale bohužel je to soukromý pozemek, jen 100 metrů od oblasti se zakázaným přistáním, kde velmi nerudný pán chová dravce. Pán mi bere křídlo do květáku a vede mě na kraj pozemku, kde mi říká, ať jdu. Beru si proto křídlo a on. Ne, to tady nechej, večer zavolej na tohle číslo a pak si pro něj přijeď. Říkám, že bez křídla rozhodně neodejdu a když mi zamkne šňůry k bagru, tak voláme policii. Ti zkontrolují mou občanku a flycard, ale pak řeší spíše pána, že tam nemůže držet ani mě, ani mé věci. Nakonec mi ukazují, že si mám vzít křídlo a odejít. Já jsem se během hodiny a půl, které to celé trvalo, pánovi opakovaně omlouval, protože chápu, že ho sere, když mu tam možná týden co týden někdo přistává. Takže tady prosím rozhodně nepřistávejte.